Dnes ve 21 hodin a 21 minut nastává podzimní rovnodennost. A dnešní počasí opravdu podzimní bylo. Převládalo zataženo až oblačno a maximální teploty se pohybovaly od 12 do 16 stupňů. Zejména ve východní polovině území pršelo. Postupně ale během dne srážky ustávaly a v odpoledních hodinách už se vyskytovaly jenom ojediněle. Slunce dnes vyšlo přesně na východě a zapadne na západě. Při letním slunovratu slunce zapadá severně od západu, naopak v zimě pak jižně. Slovo rovnodennost naznačuje, že by den měl být stejně dlouhý jako noc, a to na všech místech země koule. Dnes slunce nad Prahou Klementýnem vyšlo v 6 hodin a 46 minut a zapadne v 18 hodin a 58 minut. Není to tedy přesně 12 hodin. Rozdíly jsou způsobené tím, že slunce není bod a jeho paprsky se navíc v atmosféře ohýbají. V Česku je tedy slunce dnes viditelné nad obzorem 12 hodin a 10 minut a pod obzorem je 11 hodin a 50 minut. V příštích několika týdnech se dny na severní polokouli zkrátí až o 5 minut denně. Na jižní polokouli se naopak dny budou prodlužovat. Rovnodennost lze s přesností jednoho dne určit také amatérským způsobem, protože sluneční paprsky dopadají za rovnodennosti na zemský povrch kolmo, k zemské ose, pohybuje se stín právě libovolného pevného bodu v průběhu dne po přímce. V zeměpise je to označováno jako rovnoběžka. Stačí tedy zaznamenat tři polohy stínu téhož dne, v průběhu dne, a pokud leží na přímce, je právě rovnodennost. Dnes už to nestihnete, ale můžete si vzpomenout při jarní rovnodennosti. Při pohledu na sluneční hodiny si můžeme všimnout, že při letním slunovratu, kdy je den nejdelší, právě stín opisuje červenou křivku. Při zimním modrou a při jarním a podzimní rovnodennosti právě stín tvoří přímku. V následujících dnech ale očekáváme spíše letní a slunečné počasí. Pátek budou přeháňky místy, ale do konce týdne by se přeháňky jinak vyskytovat neměly. Teploty by se měly pohybovat kolem 20 stupňů a o víkendu v neděli by měly dosahovat až 25 stupňů Celsia. Příjemný večer u počasí. Dnes ve 21 hodin a 21 minut nastane astronomický podzim. Bude se jednat o rovnodennost, to znamená, že dnešní den je stejně dlouhý jako noc. Slunce nezapadne krátce před 7 hodinou večerní, to znamená za pár minut, a ten čas je pro Prahu Klementýnum. Dnešní den připomínal teda podzimní počasí. Teploty se pohybovaly od 12 do 16 stupňů Celsia a také na obloze bylo většinou zataženo nebo oblačno. Na východě našeho území v dopoledních hodinách pršelo postupně, ale během odpoledních hodin srážky ubývaly a částečně se i protrhávala oblačnost. Během noci bude oblačno až polojasno, přechodně ale může být skoro jasno. A to znamená, že teploty mohou klesat i nízko. Nejčastěji budou ale v intervalu od 9 do 5 stupňů Celsia, tam, kde se právě vyjasní, mohou klesat až na 2 stupně a ojediněle také očekáváme přízemní mrazíky. V ranních hodinách se budou místy tvořit i mlhy. Během zítřejšího dne po ránu tedy musíme místy počítat s mlhami, postupně ale bude většinou polojasno a až ve večerních hodinách začne přibývat oblačnosti od severu a v pozdějších večerních hodinách se na severu našeho území objeví ojediněle přehánky. Odpolední maxima kolem 20 stupňů, 18 až 22 stupňů Celsia a vítr bude mírný od západu, jihozápadu, ve večerních hodinách místy v nárazech až 55 km za hodinu. V pátek nás bude částečně ovlivňovat studená fronta, bude ale slábnoucí, budou se vyskytovat místy přehánky, bude většinou oblačno a maxima kolem 18 stupňů. O víkendu už čekáme slunečné počasí a také teplé s teplotami přes 20 stupňů Celsia. Tolik informace o počasí a teď už hlavní zprávy.